Takže čau lidi, já jsem Honza a jsem z kanálu Pytelhoděn. O čem dnešní rána s Honzou budou? Dnešní rána s Honzou budou jednoduché, jako by už nebyly. Ne, teď vážně, budou vážně jednoduché. Budou totiž o televizních pořadech. Jsou dva druhy televizních pořadů, tři druhy televizních pořadů. První jsou ty dementní, druhý jsou debilní a ty třetí jsou takový... Ale jo, celkem dobrý, ty třetí na ty se dá koukat. Ale aby jsme šli k tím prvním, k tím dementním, do té první skupiny patří dětské pořady. Dobrá, někdo může říct, ale teď tyhle ty pořady vychovávají naše děti, rozvíjejí jim jejich logické myšlení, učí se jimi, ale i tak, pro boha! Každý bere dětské pořady jinak. Nikdo třeba, já nevím, rád hledá. Dobrá děti, aby jsme se dostali do země růžových poníků, musíme najít kytičku. Je tohle kytička? Není. Je tohle kytička? Není. Je tohle kytička? Není. Je tohle kytička? Není. Je tohle kytička? Ano, je! Nevím, jestli to přijde jenom mně. Ale přijde mi, že ty lidi, co v tady těch pořadech hrajou, jsou buď to úplně nenormální, anebo neví, co dá se svým životem. To byla jedna část našich dementních TV pořadů. Další úplně z nejlepších dementních pořadů jsou různé show typu Vyvolení. Vím, že tady to řekl už miliony lidí, že je toho plný YouTube, že všichni tady ten názor mají, ale stejně to musím říct ještě jednou. Bože, za co? Nehodlám se dívat. Já nevím ani, jak dlouho to trvá, já vždycky se jdu dívat na zeď. Máme takovou strašně zajímavou zeď tady. Vidíte to? Řekl, že je nějaký odstít. Nehodlám se nějakou hodinu, 45 minut, nebo kolik to vůbec trvá, dívat na partu debilů, jak se hádají. A o ničím jiným to vlastně není. Ale pozor, tím nemyslím, že je celá televize špatná. Televize jsou i bombastický pořady. Simpsonovi, Futurama, Zakačku svý... Dobrá, to byl úvod do nové série televizní pořady. Dnes jsme probrali dementní. Opravdu dementní, velmi dementní. Samozřejmě je to můj názor, nemusí to být váš názor. Hodně dementní. Pořady. Příště probereme ty debilní a popříště ty, který tak nějak jdou. Takže doufám, že se video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like nebo nějaký pěkný komentář. A popřípadě i odběr. Takže čau do lidi! Je tohle kytička? Na ní!